Děkuji za slovo. Dobrý den. Tak já budu první neprávník, který dneska promluví. A taky to asi podle toho bude vypadat, přiznám se, protože zatím od co mý předřečníci byli takový nejednoznační v tom, co si o té věci myslí a bylo to na jednu i na druhou stranu, tak já se velmi tvrdě vymezím vůči té směrnici a určitému paragrafu 13. Předně bych teda ale chtěl poděkovat České pirátské straně, že to uspořádala, protože řekl bych, že na české scéně se mluví o tom problému, který tam je schovaný, poměrně hodně málo a že je podceňován, obecně je podceňován. To znamená, jsem rád za to, že je možné tady takto vystoupit a děkuju za to. A ještě než začnu tu směrnici ostřelovat, tak chci říct jednu věc, že ji neostřeluji z pozice toho, že bych měl něco tamhle proti panu profesoru Srstkovi a tomu, co říkal. V zásadě jakoby se určitě potkáme na tomto, ale je třeba hledat takové nástroje, které budou adekvátní a které nám neseberou internet tak, jak ho známe, jak tak nám funguje a považujeme ho za velmi dobrý nástroj komunikace a nejenom té. Pokud říkám, že směrnice 13 není, nebo že ta směrnice a ten paragraf 13 není v pořádku, že to není dobrý návrh, tak tím rozhodně nemyslím věci, které jdou proti hate speech a tak podobně. Ono se to různě směšuje, na ministerstvech probíhají různé semináře, kde se mluví o tom či o onom, já jsem na některých byl. Zatímco u hate speech je naše nezisková organizace jako výslovně za to, aby se potom šlo, aby se jaksi navrhli takové opatření, které budou velmi účinné. Tak pokud jde o tu samotnou směrnici, tak tam musíme říct, že ji považujeme za likvidační pro malé firmy, definitivně pro startupy určitě. Bude to velké zpomalení pro celý internet. Proč? Obecně se má za to, že ta směrnice jde hlavně proti těm gigantům, jako je Google, jako je Facebook, Twitter a tak dále. Ale malinko se zapomíná na to, že ona bude mít dopad úplně na všechny, včetně těch malých provozovatelů. A ti jsou určitě ti, kteří vlastně tvoří ten internet tak, jak ho známe. Paradoxně jedna věc, zdá se, aspoň podle toho, co je možné vyčíst na internetu, že například Google v podstatě lobuje za tu směrnici a to filtrování podporuje, což se mimo jiné ukázalo i tím, že někteří europoslanci byli vlastně jako stažení z YouTube, protože vlastně se vyslovili v neprospěch té směrnice. To znamená, že Google je stáhnul a můžeme i dopočítat, proč to udělal, protože oni své filtrační zařízení nebo respektive to opatření mají, nějakým způsobem jim funguje, byť ne úplně skvěle a pro ně je dobrá ta představa toho, že všichni ti malí na tom internetu de facto odpadnou a určitě to tak v Evropě bude, pokud tato směrnice bude v platnosti. Samozřejmě záleží ještě na tom, jak tady zaznělo, jakým způsobem se to bude implementovat. Nicméně faktem je, že pokud dojde k té filtraci, o které se tu příliš nehovořilo, ale která v té směrnici je, tak to bude obrovská komplikace především pro ty malé, nikoliv pro ty velké, protože ty velcí mají dostatek finančních prostředků, dostatek kapacit na to, aby tu filtraci zvládli. To znamená, to, co se tu děje, je, že vlastně internet v současnosti přizpůsobujeme, aspoň tady v Evropě, těm velkým, ale taky se nám může stát, že budeme-li to dělat víc a víc a budeme pokračovat dál a dál, tak nakonec na tom internetu skutečně jenom ty velcí budou. A to tedy nepovažujeme za správné, protože ten internet má-li být opravdu jako určitou platformou demokracie, vyjádření názoru a tak dále, tak se bez těch malých hráčů definitivně neobejde. Ale najdou ti malí dostatek finančních prostředků na to, aby investovali do té filtrace? Pravděpodobně nenajdou. A pokud jim státy nabídnou nějakou podporu, tak si můžeme bavit o tom, jestli státní podpora v tomto smyslu bude dostatečně akceschopná, rychlá, efektivní, dobrá, tak, jako ji budou mít právě ty giganti, jako Google a Facebook a další. No, pravděpodobně to bude nesrovnatelné. To znamená, že tady bude obrovská konkurenční nevýhoda, do které spadnou všichni ti malí, ve srovnání s těmi velkými, kteří už dneska, je to samozřejmě, tohle je moje spekulace, ale podle mého názoru ti velcí z té Ameriky tlačí na to, aby tato směrnice prošla. Nikoliv obráceně, jakoliv je to paradox. Um.
Jsou tam ještě další problémy, například to opatření, které říká, že by se to muselo stáhnout, ten závadný obsah by se musel stáhnout do určité doby. Zatímco toto není pro ty velké, a teď myslím třeba i Seznam, s tím kolegou ze Seznamu se pravidelně potkávám právě na akcích na ministerstvu, tak pro ty to není problém. Například Seznam už se netají ani tím, že dneska zaměstnává nejvíc lidí právě tam, kde se pracuje s tím, že se dekoduje ten závadný obsah a dává se dolů. Tam skutečně pracují desítky a desítky lidí v tom Seznamu v českém a kolegy, který potom musí pracovat například na tom Google. Nicméně někdo, kdo provozuje třeba jednomožný blog, který má svůj smysl, má své čtenáře, nějakým způsobem se tam jako ventilují určité názory, je to platforma pro diskuzi, tak takováto malá platforma nemá šanci udělat to rychlé stažení, protože člověk potom nemůže odejet na dovolenou, nemůže dojet ani na chatu, kde nemá internet například, že? Protože potom se dostává právě do toho sporu. To znamená, že znova jsme u toho, že se fatálně znevýhodňují ti malí a v podstatě protěžují ti velcí a mohlo by se taky stát, že pouze oni na tom internetu zůstanou. I když tady musím říct jednu věc, že se to netýká pouze jenom těch malých, například Wikipedie má s tou směrnicí obrovský problém. Tady asi, jestli jsem to pochopil, jsou zástupci z Wiki a musím říct, že tam jako ty jejich stanoviska celosvětové jsou velmi razantní, protože právě Wikipedie je přece ta platforma, kde se sdílí svobodně informace a pro ně je to skutečně obrovský problém. Ale nejenom pro ně, bavíme se třeba i o Dropboxu, kde se sdílí data a tak dále. Jo. Pokud jde o tu filtraci, je tam samozřejmě riziko. Já rozumím tomu, že držitelé autorských práv, pro ně je to samozřejmě příležitost, jak uchopit to právo, které jim náleží, jak ho uchopit a mít ho na své straně. Na druhou stranu musíme si říci, že ta filtrace je nesmírně složitý proces. Jak se budou filtrovat noty, jak se budou filtrovat architektura, sochy, další věci, které na tom internetu jsou, to je taková plejáda věcí, to se prostě nedá odfiltrovat a už dneska je jisté a Google by mohl jistě dlouze vyprávět, protože jim to filtrační zařízení funguje, kolik kreativních věcí, které na internetu jsou, spadnou pod stůl a jsou vlastně jaksi, neprojdou sítem. A tady bych upozornil ještě na jedno riziko, které už se váže spíš jako ke svobodě projevu a k dalším věcem. Pokud si něco podobného sem implementujeme, tak samozřejmě záleží na tom, kdo sedí u toho pomyslného kolečka, volume, jak to nastaví. Jak hodně nastaví sílu, intenzitu té filtrace. A umím si představit, že někdo, kdo to bude chtít zneužít, tak to zneužije velmi jednoduše, protože to volume prostě přitáhne, tu filtraci jakoby přitvrdí, ale my uživatelé si toho v zásadě nevšimneme. To je bez šance si toho všimnout, protože to už se to bude dít, tam už bude docházet k tomu, co křičí spousta neziskových organizací vůči této směrnici po celé Evropě, totiž, že bude docházet k cenzuře. Já jsem ohledně tohoto termínu opatrný, protože myslím, že mi neúplně náleží vlastně říct cenzura ano nebo ne, protože právě bych řekl, že hodně záleží na tom volume, jak je to nastaven, ale to, že se tady vystavujeme určitému riziku, že toto nastane, tak o tom myslím není nejmenších pochyb. Tedy za předpokladu, že to projde. Ještě možná jeden příklad. Aspoň tedy z jedné evropské neziskovky, která nás vlastně inspirovala k tomu se touto cestou vydat a jak si se postavit. Ten, kdo opravdu filtruje velmi efektivně, jsou Číňani. Ty filtrují mimořádně efektivně a právě tam je skvěle poznat jedna věc, že totiž místní, když jste tam v Číně, tak si to v zásadě nevšimnete. A jenom když opravdu zajdete relativně hluboko do té internetu a jste zvyklí pracovat, dostávat se k určitým informacím, tak vás to v určitou chvíli zastaví. A to si myslím, že je přesně ta hrozba, která by se mohla stát tady v Číně. Na to mají nasazeno obrovské kapacity, velké peníze, aby to fungovalo. Já neříkám, že tak to bude, pokud tato směrnice projde i v Evropě, protože pevně věřím, že Evropa je v tomhle tom jaksi příčetná. Ale přesto chci říct, ty rizika tady jsou a rozhodně nejsou malá. Záleží, kdo bude u toho tlačítka. Úplně poslední věc, kterou bych chtěl říct, je, že já vlastně sympatizuju s držiteli autorských práv v tom smyslu, že vlastně rozumím tomu, proč ten nástroj vlastně vyžadují a proč tato směrnici vnímají v určitém slova smyslu jako za určitou šanci. Ale budu-li
odvážní, tak řeknu, skutečně si myslíme, že Hellshare, Hellspy, Uložto se nepřestěhují někam, kde vlastně odkud budou ty servery provozovat. A je, já nevím, já nejsem odborník na IT, ale skutečně to tak je. Pokud o to opravdu takhle usilujeme, chceme se vydat tomu velkému riziku této směrnice, že skutečně bude zneužita, nebo že nějakým způsobem opravdu jaksi přibrzdí ten internet celku. Chceme to udělat. Není to náhodou tak, že jak vy, tak v podstatě jakoby my jako neziskovka bychom klidně mohli být na jedné lodi a říct, tato směrnice je špatná. Je v podstatě z gruntu špatná, protože nám bere něco, co ten internet je ze samé podstaty. A já myslím, že tak to je, protože pojďme hledat jiné cesty, jak řešit ten problém, kterému je tady věnováno tolik prostoru. A já myslím, že bavíme-li se o té směrnici, tak toto je její problém. Ne ten dílčí malý kousek, ten kousek toho dortu, totiž, že dochází k vlastně jako porušování autorských práv. Tak to je všechno, děkuju. Tak, já děkuji za příspěvek. Konstatuji, že to vyvolává diskuzi. První přihlášku jsem zaregistroval tam. Já bych jenom, aby jsme se neschovali. Michal Půr, já jsem zástupce Czech News Center, jak už jsem tady říkal, aby jsme se neschovávali, koho zastupujeme. Stejnou prosbu jsem měl na pana Albrechta, který stojí za kampaní Sdílej bezpečně, jejíž hlavním partnerem je portál Uložto, jakožto největší a masivní porušovatel autorských práv, nejenom v Česku. Tak, děkuji. Asi. Možná teď jste zmínil Uložto, my jsme hledali, nebo máme partnery z celé plejády různých firm, máme prostě prostředky na tady ten projekt. Pro ty z vás, kteří ho neznáte, tak Sdílej bezpečně projekt, který vlastně ukazuje dětem, ale nakonec i dospělým, jak se ukázalo, jakým způsobem třeba na Facebooku a obecně na internetu sdílet informace o své rodině, své soukromé informace, ale zmiňujete-li Uložto, tak to není úplně fair, protože tam máme například CZNIC, který je vlastně jako správce české domény CZ, máme tam Forbesy, máme tam ještě řadu dalších partnerů, to znamená... Já jsem citoval vaši tiskovou zprávu, to je všechno. Ano, Uložto nám také dal prostředky na vývoj tady té stránky. Já bych jenom chtěl poprosit, pokud trpíte respiračníma potížema, mějte úctu k ostatním řečníkům a případně se lze realizovat před sálí. Já si myslím, že tyhle ty moresy, které jsou možná běžné na plénu sněmovny, bychom si sem nemuseli zanášet. Děkuju. Já jsem teď úplně nepochopil, o co jde. Jsem zakašlal, nebo? Možná neznělo to pokašlávání v průběhu předchozího příspěvku, tak úplně vhodně. Ale prosím. Pardon. Mě v životě nenapadlo. Tak já budu chodit kašlat dopřed celý, dobře. Ne, pane Obrechte, já jsem se vás jenom chtěl zeptat na jednu věc, nebo spíš se v ní případně sjednotit, jo. A sice... Na první ty data, tak jak tady bylo mnohokrát řečeno, tak ten návrh toho článku 13 padnul pod stůl. Jo. Teď se tady bude dít to, o čem hovořila paní doktorka Faladová. Ale když se tady podívám do toho návrhu, toho článku 13, který už je pod stolem, na článek 1.1b, tak tady se píše, členské státy zajistí, aby zavedení těchto opatření bylo přiměřené, zajistilo rovnováhu mezi základními právy uživatelů nositelů práv. A aby v souladu s článkem 15 směrnice 2031 ES případně nedošlo k uložení obecné povinnosti monitorování informací, které poskytovatelé služeb online sdílení obsahu přinášejí nebo ukládají. To je vložně zákaz toho obecného monitoringu. Takže, ale jak jsem tady říkal, když jsem hovořil na začátku, jako, a budu hovořit za Dilly, my jako nechceme, aby monitorovali automaticky veškerý obsah jeho provozovatele. To jsme nikdy neříkali, taky jsme to nežalovali mimochodem. Konec konců známe velice dobře, jak říkal pan doktor Korbel, to rozhodnutí Sabamkrát, Netlock a tak dále, a tak dále. Takže já mám takový pocit, že si v tomhle tom nějak nerozumím a určitě to odstraníme. Já jenom krátce zareaguji. Ono je to tak s tou směrnicí, že vlastně se to vrátilo zpátky do toho hlasování, že jo, a to znění, tak jak se o něm bavíme, nespadlo pod stůl, to se nebude tvořit znova. Teď se znova bude hlasovat o tom kroku, zdali už tedy skutečně je všem pozměňovacím návrhům konec.
tak to je, a to proběhne teď v září. To tedy k té ad 1 a ad 2, já taky jsem neříkal, že vám mám něco za zlé, to myslím, že bylo špatně pochopeno, naopak. Ne, ne, tady nejde o to, jestli to jako bylo myšleno zle, nebo já věřím, že ne, pochopitelně, a teď se mi chce kašlat, takže si musím dát pozor. Ale jako rozumíte, tady přímo je zákaz toho obecního monitorování, že ta představa, já o tom mluvím proto, protože ta představa mi určitě použijte, poučíte, nebo někdo z přítelů, já taky nejsem teda ajťák, víte, je představa je o tom, že prostě ten, ta směrnice přinese jako to monitorování veškerých informací. Já si to teda představuji úplně jednoduše v tom smyslu, že ty platformy by byly, jakože nebudou, povinně veškerý obsah, který se objeví na úložišti, který tam uploadovat, kontrolovat, když tam byl uploadován a říct pozor, tohle to je film, to je literatura, to je hudební nahrávka, etc., etc. Ale tak já se domnívám, zaprvé to není tak myšleno z naší strany, vy jste dal stay down, jak jsem tady o tom hovořil, ale za druhý si myslím, že ani to, co tady bylo napsáno, jako nehovoří v tomto smyslu, že to naopak vylučuje. Že tady nebude filtrace, nesmí být zavedena obecná povinnost monitorování informací. Michal Nulíček, advokát, dobrý den. Já jsem také četl tuhleto, tenhle ten přídavek vlastně, tuším, že to je ta poslední verze, která šla do jury. Ono je problém z mého pohledu, že na jednu stranu vlastně ten návrh říká, jak já ho čtu, zaveďte ten automatický filtrační systém, a na druhé straně říká, členské státy zajistěte, že to zavedeno nebude. Tak já jsem se tam trošku, já se přiznám, že jsem se tam v tomhle tom trošku ztratil, a je to i potom předmětem mého příspěvku. A já jenom dodám, že je to možná tak 3 týdny, měsíc, co vlastně neziskové organizace celé Evropy vydaly jednotné prohlášení, kde právě se spojují v tomto, aby k té filtraci nedošlo, právě proto, že je to tak nejednoznačné a protože to vnímáme jako velikánskou hrozbu. A tam teda mimo jiné byla i Wikipedia a další. To znamená, není to tak jednoznačné, jak se to zdá z té pouhé jedné věty, kterou jste citoval. Dobrý den, já se jmenuji Oldřiška Richtaříková, jsem ze společnosti Bonton Film a já bych jenom chtěla navázat na to, co tady říkal pan doktor Leška, a vlastně to reaguje i na váš příspěvek, že kromě toho, že bychom tedy neměli rozlišovat prostě trestný čin nižší kategorie, trestný čin vyšší kategorie, prostě je to nelegální jednání a jako takové právně postižitelné, tak se mi taky velmi nelíbí tohleto rozlišování na ty malé a ty velké, protože jsou to zkrátka podnikatele, kteří podléhají prostě stejnému právnímu systému, a samozřejmě tak jako ve všech oborech podnikání jsou malí a velcí, tak jsou i na bázi nebo na úrovni internetu prostě malí a velcí hráči, a samozřejmě, že ty větší hráči mají prostě větší finanční prostředky, mají lepší daňové poradce, mají lepší právníky, a samozřejmě oni si pomůžou k vyřešení tohoto problému nějakým vysoce výkonným filtračním zařízením, na který ten malý podnikatel nedosáhne, ale jak říkal pan profesor, prostě tady není daná povinnost, aby ho musel mít každý. Prostě ten malý podnikatel si s tím bude muset poradit jiným způsobem, ale bude se s ním muset poradit tak, jako musí dodržovat daňové zákony, tak jako musí vést účetnictví a tak jako musí dodržovat řadu jiných právních norem. Jako proč by měl být právní řád prostě deformován kvůli tomu, že tady máme teda malé podnikatele, protože naším problémem nejsou ty malí podnikatele, naším problémem jsou přesně ti, o kterých jste hovořil. Takže já bych byla ráda, kdyby jsme přijali teda tu zásadu, že právo platí pro všechny a není prostě filtrováno to, které je pro malé, to, které je pro velké. Prostě je to investice, my bychom měli vyšší investice, tak samozřejmě si nakoupíme daleko více autorských děl, prostě filmů, který my můžeme zaplavit trh, a samozřejmě budeme úspěšní, ale protože jsme limitováni finančními prostředky, můžeme si koupit jenom ty filmy, na který dosáhneme. Prostě to je základ veškerého podnikání, takže mně se tenhle ten argument prostě, že jsou ti malí, nelíbí, protože
Internet není tedy jenom platforma pro výměnu názoru, ale internet je hlavně tvrdé podnikatelské prostředí. Prostě to je fakt. Děkuji. Děkuji. Pak jsem evidoval jsem přihlášku paní doktorky Faladové a pak vidím přihlášku z publika. Ještě někdo se hlásil? Ne. Jo, rozumím, tak děkuji. Já jenom znovu jsem jenom chtěla připomenout, že opravdu i podle, to, co vyleze z Evropského parlamentu za 14 dní, možná nebo možná ne, to uvidíme, tak to pořád ještě není finální znění a to, co bylo dohodnuto jako kompromis v Radě, do značné míry obsahuje i něco, co v tom v těch evropských pozměňovacích nebo parlamentních pozměňovacích návrzích není, takže například, já teď si nepamatuju samozřejmě, co všechno ten Evropský parlament navrhuje tam doplnit nebo ne, ale v Radě se mimo jiné navrhuje v rámci definice té online služby, na kterou by se měl vztahovat článek 13, se navrhuje také negativní vymezení, na koho by se to nemělo vztahovat a nemělo by se to vztahovat taky na non-profitní, tedy neziskové platformy typu encyklopedie, typu Wikipedie, což je podle mě dost jako zásadní věc a na tom podle mě přinejmenším Rada bude trvat. A nedovedu si představit, jak by Evropský parlament zrovna v tomhle tom jako neustoupil. Jo? Takže já to tady zmiňuji, protože pořád je to ještě jako rodící se nějaký útvar a ještě pořád to jako není finální verze. A druhá věc teda jenom ještě k té filtraci a cenzuře a tak dále. Já také nejsem IT a v oblasti autorského práva to začíná být čím dál tím větší handicap, to uznávám. Ale jenom jsem chtěla zmínit, samozřejmě obecný monitoring, preventivní a tak dále může být problém, ale myslím si, že v oblasti toho autorského práva, tam, kde o to nejvíc jde, to znamená tam, kde nejvíc jsou problémy finančního rázu, úniky, prostě nenávratnost investic a tak dále, tak to jsou věci, které podle mého názoru jde technicky označit nebo identifikovat poměrně jednoduše a ty mašiny, které by je potom vyhledávaly nebo prostě hlídaly, aby se tam nedostávaly, to mohou podle mého názoru relativně jednoduše najít. Kde já vidím mnohem větší problém a tam ku podivu je obecná shoda na tom, že by se s tím mělo něco dělat, jsou problémy s hate speech a fake news a tak dále. A tam jako nestačí podle mě technické to označení toho digitálního souboru. Tam se prostě musí jít do toho obsahu a tam se musí posuzovat, jestli tedy ten vtip na téma sejde se rabín tenhle, tamhle ten a něco, jestli jsou teda hate speech nebo nejsou. Jako já myslím, že to je mnohem jako větší problém a jak tam se to bude technicky řešit, to mi vůbec není jasné, takže mám dojem, že prostě se možná, a teď opouštím půdu konspirativní teorií, ale někdy mám pocit, že prostě se vyvolává hysterie někde, kde v podstatě jakoby není pro ně důvod, nebo nebude to až takový problém a upozadňují se problémy mnohem větší, ale to, že proto asi není ideální řešení i v těch oblastech, to je jasné. Já si teda dovolím jenom krátce zareagovat, že Německo, tak jak si nastavilo ten stávající zákon, třeba v rámci té hate speech, je typický příklad, nakonec to zaznělo, myslím, na tom zasedání na MPO, je typický příklad toho, že v úvozovkách přestřelili. Že to síto v Německu je teď tak husté, že opravdu jako už jim neprojde i řada věcí, které s hate speech nemají vůbec nic společného. A oni si to uvědomují, oni přemýšlí, jak zmírnit to opatření, jo, právě teď. Prosím tu přihlášku z publika. Dobrý den, Jaroslav Borovička, advokát. Já bych měl spíš takový dotaz, jak to vlastně bude fungovat technicky, protože jestli jsem tomu správně rozuměl, tak tady 4 roky soudci nebyli schopni vynést nějaký rozsudek téhle věci a my je máme nahradit v podstatě nějakým technickým zařízením. Souvisí s tím, že vlastně bude nějaký stroj posuzovat, jestli je daná věc hate speech nebo není. Jo, když to nebyli schopni posoudit soudci čeští tedy za 4 roky, jak to bude zvládat ten stroj? Případná otázka, jenom poprosím, kdo jste tam kolem, jestli můžete vypnout ten mikrofon. Nikdo nechce reagovat, dávám slovo. Já mám jenom obecnou poznámku, Pavel Koukal, Masarykova univerzita.
Ne, ono prostě každá činnost je spojená s odpovědností. Já v podstatě asi bych potvrdil to, co tam říkala paní kolegyně z Bonton filmu. Prostě když budu provozovat jakýkoliv podnik, tak je moje činnost spojená s odpovědností. To je obecný princip direktního práva. Já jsem upřímně řečeno jako nikdy moc nepochopil, proč by ti provozovatelé těch platform neměli odpovídat za to, co mají na svých úložištích. Možná, že se pletu, ale my vždycky říkáme, že v tom kyberprostoru je to úplně jiné, než v tom hmotném světě. Potom si stejně používáme pojmy jako safe harbor a podobně. Ale když budu mít dům s nějakou velkou zdí, který budu pronajímat k, nevím, poskytování různých vzkazů, které si tam budou navzájem jakoby uživatelé vyměňovat, tak se nikdo nepochybuje o tom, že když tam bude uvedeno pokaždé koukal je, a teď to můžete jako si tam doplnit. Takže to bude zasahovat do osobnostních práv a že do těch osobnostních práv nebude zasahovat jenom ten, kdo to tam napíše, ale že odpovídat bude i ten, komu ta zeď patří. Takže já přestože jsem velkým zastáncem toho, aby teda existovala public domain a výjimková public domain, abychom měli rozumné výjimky a omezení v oblasti autorského práva, tak přeci tady se mě z hlediska deliktního práva není pořád jakoby jasné, proč by ti provozovatelé těch platform odpovídat neměli a prostě z toho internetu se dělá jako posvátná kráva. Společnost žila 2000 let bez internetu. Měli jsme tady noviny, měli jsme tady tisk, televizi, rozhlas. Ta výměna těch názorů probíhala jako i bez internetu. A tak mě to jako není pořád jasné, nikdy mi to úplně moc nikdo nevysvětlil, proč by ta odpovědnost měla být omezená. A čili pokud se mi zeptáte na to, jestli mi vadí článek 13, tak vám určitě řeknu, že ne. Obecně. Co se týče těch argumentů, že vždycky někdo zkrachuje. My jsme to slyšeli od vydavatelů. Po té, co bylo vydáno rozhodnutí Reprobel a co bylo vydáno rozhodnutí v Německu ve věci těch odměny, kterou vydavatelé mohou nebo nemohou mít z těch náhradních odměn, že zkrachují. Že zkrachují, protože 300 milionů euro musí vrátit autorům. A tak já jsem se ptal, jak to vypadá v tom Německu, kolik těch nakladatelů zkrachovalo z tohoto důvodu. Nevím o žádném. A myslím si, že stejný princip bude platit i u těch provozovatelů těch platform. Prostě neskrachuje nikdo. Jako každý se přizpůsobí těm novým podmínkám a bude buď to provozovat ty platformy, nebo ne. To je můj názor. Tak já koukám, že to tady vyvolalo reakce, tak tady si můžeme zprava. Tak, dobrý den, Jan Vopořil. Ridiku Remédiu, máte jenom tu poznámku, mi se líbil ten váš příměr s tou stěnou domů. Nicméně myslím, že v podstatě to není nějaký nový systém pro internet, respektive ano je, zavádíme tady něco, co u té stěny domu nemáme, protože jako podle toho, jestli by měl tady fungovat ten článek 13, pokud to teda přeneseme na ten dům, tak byste měl v podstatě vartovat nepřetržitě před tou stěnou a kontrolovat, jestli tam někdo něco nepíše, což asi jako nikdo z nás by úplně nepovažoval za přiměřené. Tak, prosím, vzadu reakce. Jen ještě jednou, Martin Tuzar, Český telekomunikační klaster. My jsme se touto problematikou zabývali v souvislosti s povinností ISP pro přenositelů internetového připojení filtrovat obsah a pokud mám pokračovat... Tak, dá se. Ten navrhovaný systém je přehlíženo, že bude velmi technicky složitý. Tak, jak zaznělo, že je obtížněné najít ten důvod, proč by neměly být filtrovány filmy a podobně.
ex ante, tak pokud mám pokračovat v příměrech, bylo by to jako kdyby majitel hotelu odpovídal trestně nebo občanskoprávně za to, že se v jeho hotelu neubytuje zločinec. Jak to chcete filtrovat? To je opravdu obtížně proveditelné a jak pan kolega naznačil, ta technická zařízení, která budou schopná tu aktivní filtraci provádět, budou muset být velice sofistikovaná, aby vůbec fungovala. A pokud říkám velice sofistikovaná, tak také velmi nákladná. Takže mám za to, že skutečně reálné nebezpečí hrozí pro malé platformy na internetu a to nebezpečí je především v tom, že nebudou schopné si zajistit takové technické prostředky, aby mohly tuto povinnost splnit. A v podstatě je i nelogické to po nich žádat, neboť nemají vůbec možnost takové technické zařízení se obstarat. Děkuji. Tak já jsem registroval přihlášku pana Nulíčka, potom jednu přihlášku vzadu z auditoria, potom přihlášku pana Macha a ještě se tam, jestli se někdo chce přihlásit, protože bych chtěl uzavřít tuto diskuzi a dát přestávku pak na oběd. V tom případě pan inženýr Strejček a ještě jedna další přihláška z auditoria. Dobrá, tak to pojďme vzít jedno po druhém. Pane doktore, máte slovo. Děkuji. Já jenom možná k těm opatřením, protože tu zazněla dvě poměrně protichudná tvrzení. Jedno, že jsou jako jednoduše implementovatelná a že je to vlastně něco, co ti provozovatelé můžou jednoduše zavést. Na druhé straně se to objevuje názor, že jsou velmi složitá a velmi nákladná. Já si myslím, že problém je v tom, že on ve skutečnosti nikdo dneska neví přesně, co jsou ta opatření, protože ten návrh té směrnice říká jenom, že musí být dostatečná a přiměřená, bez toho, aby je vlastně jakýmkoliv způsobem dál specifikoval. A z mé znalosti trhu těch řešení, které jsou dnes, tak teda já osobně vím, že Google svoje řešení Content ID vyvíjel poměrně dlouho a za vysokými vlastně náklady. Takže skutečně spíš se kloním asi k tomu, že ta řešení, která dneska jsou k dispozici, tak jsou asi spíš dražší a pro ty menší a střední poskytovatele spíš nedostupnější. Ale možná pojďme otevřít i diskuzi možná i na toto téma, protože já osobně, jak říkám, si pod tím úplně, kromě toho systému Google a několika dalších drahých řešení velkých poskytovatelů, vlastně úplně nevím, co se mám představit. Dobrá. Jsem registroval jednu zvednutou ruku v pravé zadní části a tam se k tomu nikdo nehlásí, takže to na vás. Tak ještě jednou Václav Máchu, nevydavatelů, ale budu jenom technicky reagovat na ten příměr, který tady zazněl s tím hotelovým zařízením. Prostě pokud je hoteliér a provozuje z komerčních důvodů ubytovací služby, tak samozřejmě má určité regulační opatření. Asi neodpovídá přímo za to, že se mu v hotelu ubytuje potenciální zločinec, ale odpovídá za to, aby identifikoval, kdo se mu v hotelu ubytoval. A v případě součinnosti v trestním řízení takovou součinnost musí vynaložit. A on to dělá i proaktivně samozřejmě. A já nevidím, proč by se vlastně jakoby na internetu jsme se měli chovat jinak, než jak se chováme v běžném real-time životě. Děkuji. Pan inženýr Strejček. Já jsem v podstatě chtěl říct to samé, Roman Strejček, ochranný svaz autorský, to samé, co říkal pan Mach, ten příměr, který byl zmíněn s tím hotelem, byl naprosto neadekvátní. Předpokládám, že nikdo z nás sem nepřišel páchat nějaký zločin a přesto jste nás zkontrolovali přes bezpečnostní zařízení. Prostě je to jistá prevence. Já bych jenom podotknul, že ta ochranná zóna kolem sněmovny je tady daná zákonem a my to nemůžeme ovlivnit. My vám samozřejmě důvěřujeme, ale prostě kancelář sněmovny má na věc nějaký názor. A no, je to o tom zákonu, ano. Chtěl bych dát slovo tamhle dozadu, nevím úplně komu přesně, ale prosím, představte se. Dobrý den, Filip Růza, advokát z Vás českých knihkupců a nakladatelů. Já bych jenom, už ten příměr s hotelem jsme asi vyčerpali, jenom ještě jsem se k tomu chtěl stručně vyjádřit. Ono, určitá varianta pohledu je třeba, že někoho ubytujete v hotelu, ten tam soustavně páchá trestnou činnost, řídí si tam vlastně hlavní stán, hoteliér o tom ví a pak
Pak už to by možná bylo přiléhavější ve vztahu třeba k těm provozovatelům úložišť, ale to je úplně mimo. Já jsem chtěl jenom zmínit a navázat na předřečníky, že rozlišování na malé, střední a ty to zatíží, ty to nezatíží, je prostě podle mého názoru právně i ekonomicky nepřípadné, protože prostě jsou nastavená nebo budou nastavena nějaká pravidla, ale řečeno jsou, máme tady nějakou ochranu vlastnictví, ústavní, musí dodržovat, všichni nedodržují, je to obrovský problém a v tuhle chvíli ty náklady nejsou to jenom kolektivní správce, ale jsou to i nakladatelé, což jsou prostě malé střední podniky, kteří zaměstnávají vyloženě zaměstnance, brigádníky za účelem toho, že monitorují úložiště u některých titulů, protože samozřejmě nejsou schopni monitorovat všechny. Některé ty nově vydané atraktivnější tituly se prostě monitorují, hlásí se, aby byly stahovány, ale jak říkal pan profesor, nahlásí se odkaz, odkaz je stažen, dílo je potom nahráto znova v rozmezí hodin, dnů a tak dále. Takže je to prostě sisyfovská práce. A zatímco veškeré výnosy spojené s atraktivitou obsahu, který je tam, řekněme, nelegálně nahrán a dán k dispozici, tak ty plynou z reklamy a tak dále tomu provozovateli úložiště, tak prakticky veškeré náklady s tím nesou zase ty subjekty, které jsou na druhé straně barikády, to znamená ti, kteří jsou prostě oprávnění se autorských práv nebo ti, kteří to zainvestovali, vydali a tak dále. To jenom, abychom to nezužovali třeba i na filmy, nebo jenom na filmy, nebo audiovizuální díla, ale i prostě na díla literární.